Takže ahoj, ahoj, zdravím vás. Tady Steeldeer a uděláme si nový svět. Svět pojmenujeme například Steeldeer YouTube. Seed si dáme. Dneska jsem měl hranolky, takže hranolky, no moc tomu nemám rád kečup, takže se solí. Takže jo. Do popisku vám hodím jeden kanál. Je to kluk. Aj. To se mi nelíbí. Trošku nastavíme. Je to kluk, známe se ze školy, známe se osobně i udělal mi intro, takže hoďte mu odběr, prosím vás. Díky moc. A my se jdeme vrhnout teda na Minecraft. Koukáme, že jsme se spawnuli u pouště, což se mi moc nelíbí, ale tak co člověk může nadělat, tak trošku se projdem, zabijem zvířata. Dá se? Minecraft hraju dlouho, tak rok, no nějak tak. Vlastně jsem začal hrát Minecraft, jak začínal točit Minecrafták. Koukal jsem se na něj, tak jsem si říkal, nemusí to být špatná hra, tak jsem si ji stáhnul. Nakonec mě to hrozně chytlo, takže to hraju. Nejspíš budu i z Terrarie let's play, ale to si ještě nejsem jistý. Uvidíme. A stromečky, tak jsme v suchu. A ovečky, tak hned si uděláme, jak vybojujeme nějakou tu vlnu. Tak. Umři! Umři! Tak, ještě jedna. Tamhle. A mně dochází hlad, takže se najím. Umři! Umři! Dobrý. Takže se najíme. Tak a jdeme si natěžit nějaký dříví. Hrozně se mi teď líbilo, jak natočil Minecrafták to vlog, pomluvy a fakta, to opravdu setřel ty hejtry. A tak je mi líto, že má tu trpasličí nemoc. A tak když jde dál a neříkám, že já jsem dvakrát hubenej. Taky jsem jako tlustej, ale nestydím se za to, tak ať si řekne nějaký blbeček, pardon za spořté slovo, ať si to řekne, hele, nějaký tlusťok jde. No tak jsem tlustej, no, komu to vadí. Mně ne. Jako na zdraví to sice jako má jako vlivy, ale moc mě to neomezuje. Kamarády mám, takže se můžu tak vysmát jim do obličeje, protože oni mi jsou u zadku, oni nejsou můj život, oni nejsou moje budoucnost, takže nevím, proč by se do mě měli plíst. Jinak Minecraft koupený nemám, ale chystám se na to, protože myslím si, že to je lepší. Děláme se takhle, tak, dáme si krumpáč. Tak. Když by tady mohl být cobblestone, dobrý. Natěžím si tak 15 cobblestoneů. Nebo 20 radši. Hraje nám k tomu krásná Minecraft písnička. Natáčení jako samotný to mě inspirovalo, to jako říkal jsem si už dlouhou dobu, že budu natáčet, ale pořád nebyl čas. A ještě jsem si říkal, no tak proč natáčet, jako ještě budou hejtři, ale
Tak jsem si řekl, no. Hejtři, tak co? Vždycky se najde nějaký člověk, kterýmu se nebudu líbit. Což mě nevadí. Protože každý má rád někoho jiného. Každý jí něco jiného. Takže opravdu neřeším lidi. Tak jo. Ještě si uděláme tyčky. Spotřebujeme celý to dřevo. A si uděláme radši náhradní krumpáč, protože se fakt nechci zabývat. Jo, ještě mi zbývá lopata, ty si udělám taky 2. Tak. Jo, máme to. Půjdeme si vykopat, půjdeme si vykopat to uhlí. Hop, hop, hop. Jinak, na koho koukám? Tak koukám na Carbon Place, ten, co to točí, tenhle player, tak mi udělal i intro, za což jsem mu nesmírně vděčný. Dále koukám na Vedryho, Gonkyho, Kogiho. Hodně se mi líbily Sea of Flame, jak točil Minecrafták s Vedrym, s Quaterem. Hrozně jsem se u toho pobavil. A u Vedryho mě teď hrozně štve ty hejtři, tak nevím, čím to je. No tak, mně se třeba jako líbí ten Vedry, ale tak hejtři jsou hejtři, že jo, s tím člověk nic nenadělá. Ještě jsem se hrozně pobavil u Minecraftáka, což bude závěrečně, už budu mluvit o mým let's play. Myslím, že to byl vlog 4, jak byl v Rigrových sadech s tou včelou, nebo osu, teď si nejsem jistý, tak to taky hrozně zabil. Tak jo, jdeme do let's playování. Najdeme si nějaký místo, já si myslím, že se asi usadíme na poušti, což bude nejlepší. Ale určitě blízko tady těch lesů, protože nechce se mi tam moc dělat tree farma. Určitě plánuju najít nějaký opuštěný důl, ale nechci dělat všechno hr. Ale to se hodí, tady zabijeme slepičku, prasátko. Ahoj, děkuju. Tak. Postavíme si dům, takže tak. Uděláme takový příbytek malinký. Tady rozkopu. Tady budeme mít parcelu. Hrozně mě štve, jak nevýhoda, že nemám koupenou Minecraft třeba Jogbox nebo Technic Pack. Technic Pack bych si hrozně moc zahrál, protože to vypadá velmi zajímavě a taky kvůli tomu si budu kupovat Minecraft. Jenže jako peníze teď nejsou, ale v létě by měly být, budou mít hlavně i narosky, takže bych mohl říct mámě. Uvidíme. Takže takhle. Tak. A já bych to nedělal moc. Čekat, 1, 2, 3. 1, 2, 3, takže takhle. Tady. Tady. Tak. Jo. Tak. Teď uděláme ještě takhle. Tak. Teď takhle. Do prčic. Jo. Kruci. Jo, dobrý. Tak.
Zase jsem udělal moc velký. Uděláme si postel. Doufám, že nehrou na peaceful. Dobrý, dobrý. Tak. Dáme si domeček. Raz, dva. Tady budu, takže 2, 3, 4, 5, 6. Takže to bude kruci došlo dřevo. No to je jednak, budu mít dvoj barevný, tak. A já půjdu, vypnu to na chvíli, natěžím nějaký písek. A vrátím se, takže se zatím se mějte. Takže ahoj, ahoj, jsem zpátky. Tak, uděláme si další skla. Ještě musím určitě pak natěžit dřevo, protože tady to musím zdít. Hop, hop. Stiším si hudbu, tak na dvojku. Tak. Hop, hop, hop. Až budu mít ten pravý Minecraft, tak určitě začnu točit i Technic Pack, protože je to zajímavý moc. Hrozně se mi moc líbí, jak jsem už říkal. A ještě mám 9 minutek, dobrý. Takže tak. A taky bych si mohl pak udělat ještě Česko, takže tak jako tak půjdu natěžit dřevo a teď břízu děláme. Takže hop. Doufám, že se vám budu líbit. Při 100 odběrech udělám, jak se to jmenuje, vlog, abyste mě viděli, jak vypadám. Budu asi točit ještě s jedním kamarádem Minecraft, že si uděláme server, sice přes Hamaši, ale to je jedno. Nebo to nějak ještě vykoumem. Tak, kolik máme? Tak ještě se nakopem pár. Co jsem koukal, neskutečně modu na ten Minecraft, to je jako šílený. Ne hrozný, ale šílený. Protože furt vychází nový a nový a jsou tak jako super, že nějaký jako i nejsou dobrý, ale většinou jsou super. A teď člověk to nestíhá zkoušet, jaký to má funkce. Určitě se těším na update 1.3. Ale tak budu točit, koukám, že Vedry se radši pustil teda do toho, jak se to jmenuje, do Xboxu, do 1.3 si počká, což je asi dobrý nápad, si myslím, nebo já nevím, ale spolu úplně prvně, takže nevím, co to je. Teda co to je. Jestli je to dobrý nebo ne. Tak, dřeva máme stack, to se mi líbí. Tak, máme do ručky, ještě bych pak mohl natěžit další cobblestone a najít nějakou kejvku. Tak, protože potřebuju uhlí potřebujeme do pece a potřebujeme železo. Pardon, jsem se vzpomněl na takový vtípek. Tak, let's play budou tak obden, když se to povede, protože teď nemám opravdu čas. Připravu se na dovolenou, takže času opravdu moc není. Tak udělám si česky.
4. Ježiš, to je jedno. Tak 5 si uděláme, no. Taky rybařím, což mě baví hodně, rybaření. Tomu se hodně, toho se hodně zabývám. Tam všechno hodíme, hop. Nechám si tohle u sebe a tohle tam hodím. Ne, maso si nechám. To se hodí vždycky. To se hodí vždycky, jo, a dveře. Tak, ježiš. Hop. Tak, dveře. Tak, ještě to tady osvětlíme, takže na to použiju. Tak, takhle. Jo. Jdeme osvětlo. Hop. Ještě okolo baráčku. Nechci tady monstra. Tak. Doufám, že bude nějaký to štěstíčko a najdeme diamanty a stmívá se, takže já se jdu vyspat. Jo, dobrý. A jdeme najít nějakou... Ne, nejdřív si vykopeme cobblestone. Cobblestone se vykopeme nejdřív. Uděláme si nějaký věci. Potom půjdeme najít nějakou tu kejvku. Nebo to asi zase stopnu, najdu nějakou kejvku a pak to zapnu zase. To bude asi nejlepší nápad, si myslím. Takže dokopu tady cobblestone. Vím, že ty začátky jsou hodně nudný, takže pokud se vám to už nelíbí, že tady kopu, tak to vypněte, protože to teď budu kopat, tak asi minutku ještě. A dobře, takže já to teď stopnu a půjdu najít nějakou tu kejvku. Zatím se měj? Takže ahoj, jsem zpátky, našel jsem kejvku. A hned si vykopeme uhlíčko. Ještě budu tak natáčet. Ještě čas. Skončil bych až to pěkně tak částečně prozkoumáme. Železo. Ty krásu. Takhle. Udělám nejspíš i Minecraft stránku, co to maluju. Facebook stránku, fanpage, což se můžete pak taky linknout. To udělám asi v průběhu dnešního dne, pokud bude čas, protože dotočím tohle a půjdu ven. Nebudu hnít celý den u počítače jak nějaký, nechci říct co. Řeknu to slušně, počítačový maniák. Tak, uhlíčko máme 31. Půl staku, to je dobrý. Tak. Tady máme ještě želízko, takže proto si určitě půjdeme. Protože železo se hodí na začátku hlavně. Potom se hodí leda tak na koleje. Což dělám já teda, nevím jak ostatní. Já mám brightness na nejvíc, dobrý. Tak. Jo. Hop. Tady nemusí být 2. Takže takhle. Ohoho. To je ale velmi pěkné. Proč mi tamhle to nesvítí? To je divné, ale tak co už? Taky mě, na něj. Umři ve spárech. Tak. Aj, kostlivec, ne. Rychle.
Ježiš, další. Bože. Ježiši. Umři z párů pekelných. A kruci. Dobře, takže... Hned jsem tu. A tam to určitě už i skončíme. Nebo já to skončím teď. Protože vím, že určitě znovu zemřu. Takže se mějte, doufám, že se video líbilo a ahoj.